Jakmile skončil ten tanec, takže jsem šel do hudebního skladiště. Mě zajímá, co to je hudební skladiště. Teda jako asi chápu, že tam má ty svoje nástroje, ale vy říkáte, že jste šel do hudebního skladiště. Ale jak můžeme vědět, že místo toho jste nešel do pokladnice ukrást ten poklad? A na základě čeho jako máte podložené to obvinění? Máte něco, co byste mohl ukázat? No, má pravdu, vlastně žádný důkaz nemám a přesto... No, vy taky nemůžete dokázat, že jste do toho do té pokladnice nešel. Vy jste ukradl ten poklad a byl jste připravený utéct, když jste uviděl pana Rola. Takže jste spanikařil a uběhl do toho skladiště, není to tak? Proč mám tak pocit, že mě ze všech směrů bodají krápník, jako ledové ty bodáky. Tohle ticho je vaše odpověď, právníčku. Tohle publikum zná skóre, nebo zná stav. To přesně, co jsme potřebovali, moment ticha, abychom zamávali tomuhle těm nepodloženým tvrzením tohle obhájce s Bohem. Proč téhle zemi musí obhájce tolik nenávidět? Řekl jsem to předtím a řeknu to znovu, právníčku. Po tom tanci jsem šel do hudebního skladiště. No dobře, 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 sklidni. Hear me shred, no tam asi, tam nic podstatného není. Před tím skladištěm jsem viděl Albiho, jak se tam plíží. Jak v tu dobu Albi vypadal? No, když o tom tak přemýšlím, tak nějak podezřele se kolem sebe rozhlížel. Mohl byste říct, že ho, že chtěl provést nějakou levárnu. Podezřelý, to vám říkám. Jak se to říká o těch lidech, co žijí ve skleněných domech? No, konec konců měl ukrást za chvíli poklad, takže je logické, že vybral podezřele. Ale obžalovaný přece přiznal, že se chtěl proplížit do pokladnice. Právě proto se asi rozhlížel. Co to, že lidé? Pouze svatá matka zná pravdu, říkáte? Ps, špatně. Peace loops zná skóre, baby. Od mých rtů k uším svaté matky umělec pouze zpívá to, co viděl. Jinak řečeno... moje odůvodnění není pro tohohle boháčka příliš dobrý. A co jste viděl příště, pane? Angolo. A zezadu cítil stopu, viděl jsem po Albim šel, dobře tomu bych věřil. Já a moje holčička nevidí a sací zpátky do skladiště. Já se snažím to s tím skladištěm presovat hlavně. Co přesně jste v tom skladišti dělal? Tady, chápete? Co chápu? Pan Angola požaduje, abyste se ho neptal na tu samou věc furt dokola a dokola. Hej, starochu, ty jsi to pochopil. Tak na zdraví, baby, dejme tomu. Nebo pokloň se, baby, tak. Jak sakra něco takového pochopil? Co jsem dělal v tom skladišti, se ptáš? Už jsem ti to řekl. Staral jsem se o svoji partnerku ve zločinu. Tady, připravoval jsem ji odložit. Ale víš... Věřil bys tomu? Potom vypadla elektřina, lístek do půlnoci, temnější než nejtemnější noc.
Kde jste byl, když vypadla ta elektřina? Jak jsem řekl, byl jsem v tom skladišti. Moje holčička zněla trochu falešně, tak jsem ji musel zpátky naladit. Ale není pravda, že ve skutečnosti jste v tu dobu byl na chodbě? Chodba říkáš? Proč by byl na chodbě? No čekal jste na pana Rola, až se vrátí zpátky z obchůzky po pokladnici. A vzhledem k tomu, že právě odhalil, že ten poklad zmizel, tak jste ho zabil. Chtěl zabít. Obhajče, jak vždycky, jsi plný blbostí. Říkáš samé lži a táháš se za vlnu. Je. Jo, odporný lháři, skrze naskrz, já ti nikdy, nikdy za to nezapomenu. No, neodpustím. Já bych to zaspíval, ale jako nechci to kazit. Takže naprosté lži a žádný důkaz, jako vždycky jeho tvrzení jsou jenom myšlenkami, dejme tomu. Hele, to bylo dobrý, žalobce. Začínám cítit, co tam jako zkoušíš. Proboha, někdo zastavte ty jejich zkoušky, prosím. Nebo takové džemování, jako víš co. Obhajobo, řekl jste svá obvinění jasně, ale vaše argumenty jsou docela nestabilní. Nebo nepodložená. To není dobré. Co je tak vtipné, ty... No nicméně, ta možnost pořád existuje. Nemůžete zpochybnit, že svědek mohl zabít oběť, když byla tma. Objection! Zapomínáte na jeden velice důležitý fakt. Zdá se, že jste zapomněl, že ten výpadek proudu se stál náhodou, ne schválně. No to je pravda. Vlastně na to jsem zapomněl. To není spíš, jako, ne úplně si to, svědek si to asi tak úplně nedokázal naplánovat, aby mohl toho využít. A bez temnoty by bylo velice těžké se proplížit za pana Rola a zabít jej. Máte pravdu. Dokonce i já bych si toho všiml, kdyby se za mnou někdo plížil. No, obhajobo, jak to vysvětlíte? Nebo co k tomu chcete říct? Co o tom můžu říct? Pane Rajte, vaše tvrzení jsou naprosto nepodložená. Pokud snad nechcete tvrdit, že svědek nějak magicky dokázal, aby vypadla elektřina. No, možná ne magicky, ale... No jo, moment. Tvrdím, že svědek mohl si zajistit výpadek elektřiny. A nebyla potřeba žádná magie. Co? Vy máte teorii, obhajobo? No, stačilo, aby... jenom stačilo, aby použil něco, co je na tomhle diagramu. Co použil svědek, aby vypadla elektřina? Jako myslíš... Ty pojistky? Jakože je vyhodil, jo. Svědek byl ve skladišti a ty pojistky jsou na konci chodby vedle skladiště. Takže nepotřebujete žádnou magii na to, abyste vyhodil přepínač, ne? Dobrý pokus, ale tahle teorie stojí na vodě, právníčku. A proč ne? Nebo respektive a proč? Vy tvrdíte, že jsem vypnul ty pojistky a potom se proplížil za pana Rola a udeřil ho. V naprosté temnotě, bez jakéhokoliv zdroje světla. To chcete říct? S tím, že byly vypnutá světla, ta chodba byla tmavější než 100 půlnoci. Teď přece nevidíte, v tu chvíli nevidíte ani ruku před vlastním obličem, jak by někdo takhle mohl spáchat vraždu, pokud to nebyl někdo, kdo stál přímo před obětí jako obviněný.
Nenávidím, když má pravdu. Ale nemůžu to nechat být. No, možná, že oběť držela něco, co sloužilo jako navádění. Navádění temnotou, jako třeba baterku? Něco? To je docela víc než vágní, nemyslíte? Jo, tohle, jako dál se nepohneš s takovouhle napůl upečenou věcičkou, kámo. Brácho, musíš na ně udeřit tvrdě, aby to pocítili, slyšíš mě? Přesně jako moje verše, baby. Woo! No, obávám se, že nerozumím taky úplně s lokám našeho svědka. Ale během soudu vaše argumenty musí být čisté a jasné. No, přesné. Takže zkusme to tedy tímto způsobem, obhajobo. Co udělám? Můžete nám předložit něco, co mohlo navádět... Počkej, neříkal on, že to svítí ve tmě ta? Jo. Mohu. Fuck you. Ano, mohu. Protože tam něco musí být. Dobře, tak uvidíme, co máte, obhajobo. Co mohla oběť držet, co sloužilo jako navádění skrze temnotu. No tak napadá mě jenom toto. No věřím, že oběť držela tu krabici od pokladu. No tu pokladní... To se zešílel? No, ta krabice přece svítí ve tmě, takže se dá použít jako takový maják. No, hádám, že máte pravdu. Ale proč by zatraceně oběť držela tu pokladnici? No, protože... Váš typ bude stejně dobrý jako ten můj. O čem to ten obhájce mluví? Blbosti a opět jenom lží. Už ho popravte. Proboha, to jestli je nikdy nezískám na svou stranu. Obhajobo. Že budeme nakonec potřebovat ty... kleštěný jazyk. Ne, vaše blahorodí. Jo, do toho, potom my konečně můžeme si užít jeho bolest. Raději by si měl začít křičet agonii rovnou, obhájí právničku. Zatímco pořád ještě máš jazyk. Já hádám, že raději bych měl vymyslet nějaký důvod. Nevím, jsem pod tlakem nebo tak. No, co se týká, proč oběť držela ten poklad... Může to být velice snadno vysvětlitelné, pro boha mozku nesklamně. Jaký důvod by oběť mohla mít, aby to držel ten poklad? Oběť držela ten poklad, protože... Byl strážný. Protože byl jasně věřící, anebo protože byl zloděj. No jediné vysvětlení je, že byl zloděj, protože nejprve přišel Roll a pak přišel Albi, který ho potkal. Že on byl ten zloděj taky. Ho chtěl ukrást, ten poklad. No, je to nápad, na který jsem právě teď přišel. Ale myslím si, že možná tohle bude ta odpověď. A celý tenhle soud by to otočilo vzhůru nohama. Halo, obhajobo, jste tu s námi ještě? Tak pojďme si tedy poslechnout to vaše jednoduché vysvětlení. Není možné, že to je kvůli tomu, že oběť samotná byl taky zloděj? Oběť? Zloděj? Jaký bullshit to teďka zkoušíš? Vaše blahorodí. Tenhle chlap je naprosto mimo.
Pokud oběť byla zlodějem, tak všechno, co jsme doposavať zjistili, by dávalo smysl. Také by nám to dalo naprosto nový způsob, jak interpretovat činy oběti. Po tom ranním tanci pan Roll šel do pokladnice. Chytnul tu krabici, která obsahovala poklad, a začal s ní odcházet. Ale poté narazil na Albiho na těch schodech. Na velkých schodech. Právě proto pan Rolf na Albiho vytáhl zbraň. A taky proto měl ten šátek přes hubu. Poté, jak vypadla elektřina... pan Rolf byl umlácen k smrti ve tmě. Tohle vysvětluje, proč oběť držela ten v temnotě ten, tu svítící krabici. A jak by bylo možné, aby někdo další než obviněný ho zabil? Máte absolutně jakékoliv tušení, co právě teď říkáte? Vy jste neuvěřitelný obhájíčku, myslím si, že jste zbláznil se. To je ta nejšílenější věc, kterou jsem kdy slyšel. Roll, aby se snažil okrást chrám. Ten zanícený věřící, ten hrdý kuranista. Já nedovolím, abyste obviňoval duši, jakože odešlou duši oběti s nepodloženými obviněními. Bleh. Doufám, že jste připraveni to nějak podložit. Samozřejmě, vaše blahorodí. Opravdu, v tom případě můžeme předpokládat, že máte důkaz. Důkaz, mám nějaký? No ale teď nemůžu uhnout. Ano, mám důkaz. Ve snech. Důkaz, že pan Roll byl zloděj. Mohl být zanechán na jednom konkrétním kusu důkazu. Otisky? Nuže dobrá. Tak se pojďme podívat na ten váš důkaz a buďte připravený se za něj postavit. Stopy, po botách, otisky, teď beru cokoliv. Potřebuji důkaz, něco, co by dokázalo, ne, něco, co měl v rukách zloděj. A možná jsou tam ještě nějaké stopy, které tam zanechal. Jaký důkaz máte, že oběť mohla být zlodějem? Jediný mě napadá je ten treasure box. Obhajoba by ráda prozkoumala tento poklad. Možná jsou tam nějaké stopy, které by nám ukázaly, že oběť jej držela. Mohla, možná, doufám, že narazíte na něco více rozhodujícího než tohle, obhajobo. Ano, pane, vaše blahorodí. Nuže dobrá, stráže, přineste tu krabici. Truhlu. Tak tady to máte, obhajobo, můžete si to prohlédnout. Pokud něco teď nenajdu, tak celý můj argument bouchne. Navíc... pořád mám v mysli to trhání jazyka. Musím něco najít, musím. Jo, já si to pamatuju, neboj se, já si to Phoenixy pamatuju, já už mám pár těch her za sebou, já vím, Phoenixy, my víme, vole. Akorát nevím, jak to mám rotovat. Čím si říct, že jako nevím, která zkrátka to bude. Tohle je zámek, byl rozlomený. Úplně na něm nic dalšího důležitého nevidím. Já bych chtěl rotovat a já nevím jak. Tady můžu rotovat, uf. Spíš napadá tady? Na tom výku? To víko bylo rozlomeno.
Ale zatímco oběť držela tu krabici, tak asi muselo být zavřené. Zkusím to zavřít. Hej! Co? Ty zatracený, vy jste to zamčel. No a? A co jako? Myslel jsem si, že to můžete otevřít s tím klíčem, co máte na krku. Jo, mohu, bez problému. Tak proč teda z vás teče tolik potu? Myslím, že bych rád zase znovu otevřel tu krabici. Mohl byste mi půjčit ten váš klíč? Jasně. Dobrá, no takže kde je klíčová dírka? No, je to Magatama klíč. Takže asi by šel do té dírky, která je nad tou značkou Magatami? Asi těžko? Ho? Neotevře se. No to se, na to podívejme. Oceňuju, že teď to nemá na krku. Ten zloděj asi ten zámek tak zničil, ten zámek zničil, když ho rozlomil. Vážně, protože já si tak úplně jistý nejsem. No, nicméně, asi bych se měl znovu dobře podívat. Musím najít důkaz, že oběť tu krabici držela. Třeba toto? Tam je nějaká stopa? Ta krev ukazuje tu ruku. Nebo jakoby tvoří ruku, že by to bylo to, co hledám? Vaše blahorodí, podívejte se sem. Je tu zakrvácená část, která vytváří ruku. Vážně, no ukažte. O, ano, máte pravdu. Konečně se někam dostávám. Věřím, že ta krev vyznačuje ruku oběti, jak držela tuto krabici. Truhlu. Co? I ve chvíli, kdy byl udeřen, pořád se tomu té drahocené truhly pevně držel. Konec konců měl za sebou spoustu trablí, aby se k ní dostal. Respektive ji ukradl. Ta krev z jeho hlavy asi se rozstříkla přes jeho ruku a na krabici. Truhlu. Vaše blahorodí, nenechte se tam zatáhnout. Je to jenom další z jeho triků. Co ti myslíte? Pane Rajte, kde máte důkaz, že je to skutečně ruka oběti? Otisk prstu? Co? To jsem měl tušit. Ukažte nám důkaz, nebo se připravte na kleště. Nebo že by jste nám ušetřil čas a ukousl si ho rovnou sám? To jsem nečekal. No, obhajobo, co vy na to? Máte důkaz, že ta ruka je, že ta stopa je skutečně ruka oběti? Kde by nějaký takový důkaz vůbec by byl? Prosím, předložte váš důkaz v tuto chvíli. Jaký důkaz dokazuje, že to je skutečně ruka oběti? Tak jediný, co mě napadá, je fotka oběti. Jestli je zakrvácená? Jo. Uf. Mám to. Tohle je ten důkaz, který mi zachrání můj milovaný jazyk. Pane Payne, i přes vaše tvrzení o mém proklatém jazyku. Jenom se tak náhodou stalo, že mám důkaz, který po mně chcete. Máte? Je přímo tady na této fotografii. Je? Kde? Obhajobo, ukažte to. Ale no tak. Co dokazuje, že ta stopa je skutečně ruka oběti? Se ptáte? No, tak já nemůžu kliknout. Pane Payne, podívejte se velice dobře na ruku oběti. Zoom! Vidíte to? To je krev. Co? Pokud umístíme ruku pana Rola uvnitř, ne, jakoby do té zakrvácené části,
Myslíte si, že ta krev na jeho ruce by dokončila ten střik? No, spíš skvrnu? Přesně. Zkusit to musím. A dokončí jednu velkou skvrnu, což dokáže, že má teorie je správná. Potom, tak skutečně obě tu krabici truhlu držela? Vsadím na to svůj život. Obhájoba předpokládá, že oběť byla tím zlodějem, kdo ukradl tu truhlu. To nemůžete myslet vážně. Já protestuji, to přece nemůže svoje sedět. Já jsem předpokládal, že to je Au! Tak, to je docela karma, zní jako kdyby si právě ukousl vlastní jazyk. Co pak se děje, pane Payne? Že by váš proklatý jazyk selhal? Nebo respektive se zamotal? Nebo že byste si snad chtěl předložit svůj vlastní jazyk soudu? Stěží tomu dokáží uvěřit. Zdá se, že ne všechno z úst obhajoby je blaf. Samozřejmě, že ne, vaše blahorodí. Tento jazyk nelže. A rád bych pokračoval ve využití svého jazyka i v budoucnosti, kdyby vám to nevadilo. On nemusí úplně vědět, že fakt to byl bluff. Ne, pan Roll. Tomu nevěřím. Je mi to líto, Albi. Vím, že jsou to docela špatné zprávy. Asi velice nutně potřeboval peníze, pravděpodobně pro svoji rodinu. Konec konců, Dít se přece vzdal i svého snu stát se knězem, aby jim pomohl. Oh. To takže ta věc, co mi pan Rolls říkával. Albi, trénuj tvrdě a zajistí, aby se z jednoho dne stal mnichem. Neskončí jako já, říkával. Teď mi spadl latuška, pardon. Promiň, Pepičku. Jo. Pravděpodobně tě varoval, aby si neskončil jako zloděj. Pane Role? Už můžeš mluvit? No tak moment, malou chvíli. Pokud oběť byla zlodějem a on držel tu pokladnici, to potom znamená, že pan Role držel vražednou zbraň, když byl zabit. No to je velice dobrá pointa, to nedává úplně smysl, ne? Pokud oběť držela tu pokladnici, tak to nemůže být vražedná zbraň. Což znamená, že skutečná vražedná zbraň musela být někde jinde. Skutečná vražedná zbraň? Byla něco jiného, chci říct? No ta krev byla rozstříknuta po celé pokladnici, když... Ne, když ta truhla byla použita jako vražedná zbraň, tak by tam na ní musela být krev. Ale zjistili jsme, že to tak není. Ta krev, která se rozstříkla na tu truhlu, kterou držela oběť, dokazuje, jako se tam rozstříkla ve chvíli, kdy byl udržen skutečnou zbraní. To se stalo. Není to tak, pane Angulo? Skutečně tvrdíte, že já jsem ten, kdo použil tu skutečnou zbraň? Vy snad říkáte, že jsem se zmýlil ve svém understanding, tak se bude jmenovat, jasně, understand. No, understanding, tak. Tak to si rozesmál obhájíčku. Cítím, že se blíží skladba. Looking for a weapon that just don't exist. Zpívám falešně patetický právní. Dropping into the abyss. Wow. Jo, je mi z tebe zlen. Můžeš zmizet přesně jako magický trik. O bezcenný obhájce, poražený zbraní,
Jasně, bla bla bla. Yeah. Já vím, že vám to nemusím připomínat, obhajobo. Že váš život je na, visí na vlásku. Já vím, vaše blahorodí. Přesto se připravený to riskovat jenom na takové představě skutečné vražedné zbraně? Smrt obhájci. Je to tu moment pravdy. Nemohu ustoupit. Ne teď. Ano, vaše blahorodí, jsem. Jsem si jistý, že skutečná vražedná zbraň skutečně existuje. To je odvážné tvrzení, pane Raite. Tak podívejme se, jestli to dokážete spodložit. Ukažte nám důkaz, který ukazuje na tu skutečnou vražednou zbraň. Velice rád. Kdybych věděl, která to je. Co by něco jako Unda... Adam a Eva použili, aby někoho zabili. Nuže tedy, obhajobo, prosím předložte svůj důkaz do soudu. Jo, jo, ukaž ho, obhajče. Já si myslím, že to je ta jeho loutna. Ukaž, co je ta věc, skutečná vražená zbraň. Mě napadlo, že by bodl tím klíčem ho. Ale je pravda, že teď má úplně jinou kytaru, že? Jako respektive, že má jiný, teď moji vyš vidíte, tady toto má jinak. Já si myslím, že jo, ale předtím si to uložím. Tohle bych možná ještě měl vyřešit, mě vadí, jak je taky rozplízlý. Ale dobře, zkusme takto. Jo! To, co momentálně chci předložit, není nic jiného než možnost. Ale je to jediné, co mám. Dovolte mi zaměřit pozornost soudu na tuto fotografii z rána, z ranního Dance of Devotion. Ta fotka? A jak vám pomůže, pane Raite? No je tu něco na ní, co úplně tak mi nesedí. Jo, a co je to něco, hm? No ta věc je zvláštní, abych řekl upřímně. Nebo minimálně mi přijde zvláštní. Pane, Afrodiziaku. Proč je ten instrument, který držíte, jiný než ten, co máte na fotografii? No ale podívejme se, když jsou úplně jinačí. Věřím, že jste říkal, že váš Dahmalán je ten jeden jediný? No, pane Undalaglamblam, co na to řeknete? Já na to nic neřeknu. Tak mi dovolte odpovědět za vás. Že jsou rozdílné kvůli tomu, že ta, kterou držíte na obrázku, už není v kondici, abyste na ní hrál? Ne po tom, co jste ji použil, abyste rozbil hlavu panu Rolovi? Můj starý partner úplně na to nebyl dobře, tak jsem přinesl její sestru, to je celé. To vůbec není, to je úplně v pohodě, obhájičku. V tom případě, ukažte tedy váš starý nástroj. Smůla, pozdě, zbavil jsem se včera jí. Vy jste co? Spálil jsem ji se zbytkem odpadu. Ešistu Ešis je v praxi a v praxi obrátíš, no, tak jakože, no, popel k popelu, baby, hehe. Ne. On už zničil ten důkaz?
a vidím další odpad v téhle místnosti, která potřebuje spálit v pekle. Obhájit se odpade. Takže nemám žádný důkaz. Ale no, tak to bylo patetické, vaše agonie mohla znít líp. Kde je ten váš úžasný křik? No, takhle to přece skončit nemůže. Myslím si, že už jsme slyšeli dost. Zdá se, že obhajoba není schopná předložit důkaz, který dokazuje její předpoklad. Ale vaše blahorodí, to jenom kvůli tomu, že jí svědek zničil. Důkazy jsou u soudu, všechno. Neříkejte mi, že jste zapomněl na ten nejdůležitější princip naší profese. Bez dostatečného důkazu, vaše tvrzení, že pan Andrea je vrah, není nic jiného než předpoklad. To je přesně ten výraz bolesti, na který jsem čekal. Mimochodem, zdá se, že jste zapomněl ještě na jednu věc. A to, že jste obvinil pana Andreu, že je zloděj. Ale nakonec se ukázalo, že skutečný zloděj byla oběť. A díky tomu pan Angrešt, jo, motiv pana Angrešte letěl do vzduchu. Dobrá, přesně tak, žalobce, řekni mu to. Do něj. Kdybych tam byl, tak bych jenom jako práskl do rola a vzal si ten poklad. Tím pádem neexistoval důvod, proč bych ho zabíjel, ne? Jo, jakože bych překročil rola, nebo já nemám k tomu žádný dobrý protiargument, já se dopojím, co tam vlastně řekl. Jo, kdybych tam byl, tak bych přece jenom, já si myslím, že překročil rola a vzal si ten poklad zpátky. A nebo jako přepral rola. Přijde mi to, jako kdyby pan Ungala Gulustu byl naprosto falešně obviněn. Bohužel, může to být smutné, ale myslím si, že je na čase vynést verdikt. To není dobré. Obhajobo, věřím, že chápete, co jste na sebe sesal, když jste vzal tento případ. Smrt! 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 Co udělám? Vražedná zbraň byla zničena a teď nemám motiv. Chudák Albi bude odsouzený a já ztratím taky život. Pane Rajte, vy jste ztrácel čas tohoto soudu a zničil jste všechno, co jsme považovali za svaté. Měli bychom vás obvinit z rouhání, krom toho, že jste obhajoval obviněného. Jo, měl by si taky zaplatit za to, že si poškodil mé dobré jméno. Bye-bye, obháječku. Je na čase si trošku si udělat nějaké opakováníčko v Twilight Zóně. Dejme tomu. Ale chlap je vinný jako hřích, já to vím. Musel mít přece nějaký důvod, proč by rola zabíjel, ale co? No tak lidi, pojďme si poslechnout vaše křičení a řvaní. Je na čase tady tenhle odpad vynést. Zabít, zničit, zrušit, popravit, rozbít. Je to tu! Věc, kterou dělám v tuto chvíli je, že to celé o tom začnu přemýšlet jinak. Musím myslet mimo krabici. Vážení přátelé, je to tu. Neměl bych se snažit zjistit, jaký byl jeho motiv. Měl bych přemýšlet o tom, jaká situace by mu dala motiv.
Vy jste to ukradl? Říkal. No, ty si to ukradl, říkal. Víme, že pan Roll byl zloděj a že jeho svoji ruku měl na tom, na té truhle. Takže tedy proč? Proč sakra se ptal Albiho na tu otázku? Co na té krabici by ho přinutilo? Obhajobo, co se děje? Teď už to chápu, teď už to všechno dává smysl. Jako polkunka, kámo, co se snažíš říct? Mumláš si tam něco pro sebe, zní to jako kdyby si něco nahoře překopnul. Převrhnul. Vaše blahorodí? Prosím, ještě chvíli počkejte s tím verdiktem. Neříkejte mi, že zase, že teď začnete prosit o život. Ne, vaše blahorodí, to ne. Jenom jsem si teď uvědomil něco důležitého. Celou dobu jsme pracovali s naprosto chybným předpokladem. Chybným, říkáte? Přesně tak. Chyba o té pokladnici. No, chybný předpoklad. Ale že by to skutečně byla pravda, pokud ano, tak pořád tu spoustu věcí nevíme. Dobrá, tak si vyslechněme, co máte na srdci. Děkuji vám, vaše blahorodí. Vaše blahorodí, teď jsou to jenom další nesmysly, zdržuje. Tohle je vaše poslední šance, obhajobo. Ve vteřině, kdy zjistím, že to není nic jiného než nesmysly. Tak ať si budete prosit jakkoliv, tak nezastavíte moji ruku, chápete to? Ano, vaše blahorodí. Víme, že tohle bude jenom další z vašich stupidních blafů. Nože tedy, obhajoba. Co je teda ten chybný předpoklad, o kterém jste mluvil? No, ta věc, kterou jsme si neuvědomili na té pokladnici, byla to... No, že byla prázdná. Co když ta pokladnice byla prázdná od začátku? Co? Co? No, vzpomeňte si, že když pan Roll narazil na Albiho na schodech, tak se ho zeptal... Ty jsi to ukradl? Říkal. Také vzpomeňte si, co pan Roll... Ne, vzpomeňte si také, že pan Roll v tu chvíli držel tu truhlu. Takže tedy proč se ptal Albiho na otázku, kterou mu položil? Nebo na věc, kterou se ho zeptal? No, to je docela zvláštní, že? Ne, vůbec ne, vaše ctihodnosti, dokud si neuvědomujete, že... V době, kdy pan Roll se dostal do pokladnice, tak ta pokladnice, no, ta truhla už byla prázdná. Prosím? Pan Roll podezříval, že Albi se tam dostal jako první. A právě proto konfrontoval Albi se svojí otázkou, když na něho narazil na schodech. Ale jak by oběť věděla, že ta krabice je prázdná? Když neměl způsob, jak ji otevřít. Byla otevřená už. Jednou za rok oběť měla povinnost tu krabici nebo tu truhlu přenést do paláce. Byl tak hrdý, když byl zodpovědný za strážení té pokladnice. Dokonce i tu pokladnici jednou za rok držel na oslavu, jako přenesl do paláce na oslavu nového roku. Takže by byl schopen rozpoznat na základě váhy, zda je prázdná nebo ne. Aha, ano, no hádám, že to by asi dokázal, že? No, no, to otázka, co to je za poklad. Pan Roll dost pravděpodobně se rozhodl aspoň ukrást tu prázdnou pokladnici, tu truhlu. Je to důležitý historický artefakt, konec konců je to velice důležitý historický artefakt sám o sobě. Ale kam tím míříte, pane Rajte? Co má co dočinění cokoliv z tohoto s panem Undastarangalambrenem? No, moje pointa je tahle. Dalo to panu Undastarovi motiv k vraždě oběti. Motiv?
Pane Unglaglalam, to, že udržujete truhlu v bezpečí, je jedna z vašich povinností, ne? Takže kdyby kdokoliv zjistil, že poklad zmizel, tak byste asi byl obviněný z nekompetence. Od momentu, co pan Rol zjistil, že poklad zmizel, byl jeho osud spečetěn. Protože jste se rozhodl v tu chvíli, že musí být navždy umlčen. Ale to je absurdní. Můžete věřit těm věcem, co mu lezou z huby. Tohle je jenom kolosální vtip. No, takže tedy co se stalo pokladu? No, asi byl ukraden dávno předtím, než se tohle celé stalo. Panem samotným Píslubanem Angreštem. Pane Rajte, copak vás nezastaví nic, abyste neustále obviňoval pana Ananase? Vaše blahorodí, prosím, neposlouchejte těm hloupostem, obhajoba jenom my si vymýšlí. Ta pokladnice může být otevřená pouze s klíčem, který drží pan Andulingstán. Kdo jiný ten poklad mohl ukrást? Jak jsem řekl, obviněný ten poklad ukradl tím, že tu krabici rozbil. Vaše blahorodí, chci rychlý rozsudek. Já ještě nejsem připravený vynést verdikt. Co? Obhajoba úspěšně předložila novou možnost. Jo, konečně malý plamínek naděje. Pane... Mně už dochází slova na A. Almaro. Chtěl byste tomu cokoliv říct? Tohle je všechno bullshit. Moje... jsem plný zuřivosti a je připraveno vybouchnout, baby. Instruktore Almaro, prosím, uklidněte se. Já už to nevydržím. Ne, já nechci. Hrdě jsem, plnil jsem si povinnosti a hrdě jsem hlídal ten poklad. A teď mě obvinují, že jsem ho ukradl? Tenhle právník. Je živý hajzl. To si vsaďte svoje gaťky, že mám k tomu co říct. Otevřete své uši, lidé. No šípl jako sheep a people, jako ovce, no. Pojďme na to. Dobře, smrt lhajícímu obhájci. Hraješ furt tu stejnou skladbu dokola, víš, už nejsi zajímavý. No. Tududun. Takže ukrást orb zakladatelů, já to udělal. Tohle, tyhle urážky lhajícího právníka neznají limitu. Všechno, celou tuhle dobu jsem strážil ten orb plnohodnotně. Posvátná povinnost ke svaté matce, jednoduché pochopení. Ruky nečisté, obviněný to udělal. Rozlomil tu krabici, nepotřeboval žádný klíč. Lhající obhájče, odsuďte ho do pekla. Kopněte ho, zhoďte ho přímo do cely. Dobrá, tu jsme slyšeli o názor obou stran. Buď byla ta truhla rozlomena jak obviněným, jak říká svědek, nebo pan atentátník ji otevřel, jak tvrdí obhajoba.
Obhajobo? Toto je vaše poslední šance na křížový výslech svědka. Ano, vaše ctihodnost, blahorodí. Pokud nebudete schopni dokázat své předpoklady do, nakonec tohoto křížového výslechu, poté dáme do akce ten DC akt a vy, jak obviněný, ztratíte svůj život. Chápu. Život nebo smrt. Celé to skončí takhle. Pane Rajte. Neboj, Albi. Jsem tu, abych tě obhajoval. Slibuji, že to bude v pohodě. Děkuji vám. Věřím ve vás, pane Rajte. Vím, že to vyhrajete pro nás pro oba. A poté, co vyhrajeme, půjdeme za slečnou Májou společně. Domluveno. Nemohu Albi ho zklamat. Musím to vyhrát. Nějak musím dokázat, že jenom Andulda mohl to ukrást. Dělej to nejhorší, co umíš. Odpade. Tohle není, tohle je tvé requiem. Poslední skladba, kterou kdy uslyšíš. Tu-tu-tu-tun. Ale to přesně na tom sedí. Jo, já si myslím, že to nejdůležitější je ta třetí věta. Obžalovaný přece tu krabici nedozlomil, to je lež. Ve skutečnosti jste to udělal vy, není to tak? Ale no tak. Vy jste to přece viděl sám, ne? Že ten zámek byl zničený kvůli tomu, že ta krabice, že tu krabici někdo rozlomil, truhlu. Jo. No, tak máte přímo důkaz. 1-0 pro něho. Hele, pokud by se obviněný skutečně nesnažil do ní vlomit, potom jak vysvětlíte, že ten zámek byl zničený, proč byl ten zámek zničený a neodemčilo se vám to? Jak vlastně vysvětlím, že se to neodemčilo? Možná, že jiný klíč, jiný způsob, jak to otevřít? No, možná existuje jiný způsob, jak tu krabici otevřít. Ho? O čem to mluvíte? No, třeba je tu nějaký tajný trik, jak ji otevřít, aby se chránil její obsah. A vy jste ten jediný, kdo ví, jak to funguje, není to tak? To jako myslíte vážně? Vy jste viděl už příliš mnoho filmů o bájičku. Takže vy jste jeden z těch turistů. Upřímně, pane Rajte, to skutečně předpokládáte, že za každým rohem čeká magie a záhada? No, musíte vědět, obhajobo, že naše království není nějaký fantasy hloup, zábavný, jakože nějaká zábavná fantasy. Je pravda, že nemám žádný podklad pro tenhle předpoklad, ale přesto... cítím, že přijde další song. Už mi odchází hlasivky za chvilku. Bude to takové malé čísličko o šíleném obhájci s divokými fantastickými ideemi. Nápady. Když byla skutečná metoda k otevření zámku, říkáš? Šílené, kámo, žádný jiný neexistuje. Nová sloka. Prosím, přidejte do svého svědectví, pane. Jo, takže to dal sem z nějakého důvodu. Tak předpokládám, že tohle bude to, ale... Já totiž, jak jsem ji prohlížel... Jo, tady. Tady jsem si všiml tady tohohle. To je, kdyby ten klíč se tam šel položit, že? Co když je to ono? Víš co? Jiřina blbě klikne. Tak, teď kliknu dobře, dám sáve. A jdu to zkusit.
fuck. Ups. Hádám, že tohle to není. Tím pádem chybička, tak ne. Dobře, tak je pravda, že jsem to nepresnul, to je pravda. Ve jménu, au. Ale zajímavé, že se vrátili v tomhle systému penalizací. Dobře, tak pres. Že jsem šílený, no to uvidíme. O ne, šílený. Divoké nápady, tomu se říká, jakoby, no, desillusion, jako, no prostě, jakoby, ne šílený, ale jako zoufalý, no ne, jako, prostě vymýšlíš nesmysly. A potrefený obhájce se topí ve zmatení. V skutku, hříchy tohoto obhájce už díky ním ztrácí pojem o realitě. Pojďme si to poslechnout, co to bude? Bude to nějaký zuřivý let? Nevím. Nic, protože já nejsem ten šílený. Já jenom vím, že tam musí být nějaký trik k otevření té krabice. Opravdu? A kde přesně je ten trik schovaný? O, ten trik je očivně schovaný... v krabici. Respektive na truhle. Na té truhle. Jo, a kde na té truhle je to tajemství přesně? No, je to... Tak daleko jsem na to ne... tak daleko jsem to o tom nepřemýšlel. Je to na těch nákresech, rozhodně se tam něco děje. Jste si jistý? Zníte trochu zoufale, obhajobo. Zoufale ne vůbec, vaše blahorodí. Ty kresby obviněný... Snak intusí nechápu, ačkoliv je to zakázáno, bych rád dodal. Svědku, můžete nám říct cokoliv o těch nákresech na krabici? Truhle? Samozřejmě, jako hlavní mnich, vím o nich všechno. Zobrazují kurínského motýla, jak drží... Ne, jak odnáší duši do Twilight Zóny. Všechno to bylo vyrobeno v 7. století. No, no, můžeme. Aha. Mohl byste to prosím přidat do svého svědectví? Dobrá, poslouchej, odpade. Aha. Takže nová věta ještě. Kuraňský motýl ze 7. století a odnáší mitamach, tak základní. Yeah. Co? Press. Věřím, že tenhle design motýla ukrývá nějaké tajemství. Jo. A proč se na to teda nepodíváš sám? Co je s tím jeho divným úsměvem? Myslím si, že to udělám, vaše blahorodí, mohu? Nic neobvyklého. No, obhajobo, co jste našel? Obávám se, že jsem nenašel nic, vaše blahorodí. Prosím, vracím vám ji. Já ti to říkal, neříkal jsem to? Potom v tom případě musí být nějaký trik na tom klíči. Teďka podezíváš klíč, jo? S tím mužem se prostě nedá... normálně zacházet. Obviněný to prostě rozlomil, žádné jiné vysvětlení není. Přesně tak. Poničil tu truhlu tím, že to otevřel bez tohoto klíče. Moment. Cože to teď řekl? Zaspívám to, kolikrát jenom budete chtít, aby se ti to dostalo do té tvé zabedněné hlavy. No, už ne, prosím. Zemi tam chtí odemíká ten poklad, přinuť, rozlom to a tím pádem znehodnotíš zakladatele, nebo jako nebudou spokojení. Yeah. Prosím vás, jenom kvůli té obhajobě, nemohl byste to přidat do svědectví?
Jo, takže vám se tohle líbí víc, jo? No, takže... Měl by to tam dát? Ale jo, no tak asi jo. Já si myslím, že to bude v tom, že ten klíč je tam nakreslený aj. Věřím, že to, co si Dek právě zaspíval, je velice důležité. Byl bych rád, kdyby to hodil do svého svědectví. Dobrá, svědku, kdybyste byl tak laskav. Pokud musím. Zapiš si, no vyryj si to do mozku, obháječku. Tohle je vlastně čtvrtá epizoda, že? Takže byste to viděli za týden. Tak. Musí být na tom klíči nějaký trik. Jo, a co přesně je ten trik? Proč ten pohled? No možná něco jako... Může měnit tvar? Páni kámo, tak to je dobrá představivost, co máš. To musím uznat, že to se ti povedlo, můžeš si snít jak chceš. Jako jakákoliv jiná magata má tenhle klíč, má... Je z pevného materiálu. Jeden pohled a je docela očividné, že to nemůže měnit tvar. Jo, no, taky jsem tomu úplně nevěřil. Ale mám pocit, že na tom jeho svědectví teď je něco zvláštního. Myslím si, že bych se měl podívat ještě jednou na důkazy. Aha. Aha. Takže tohle je ta správná věta, kterou mám asi prezentnout. Ježiš, ne, až tak hluboko ne. Ale pravda, že tady píšou, že to je na otevření, zatímco tady píšou, že to, na, že to ten klíč neotevře, tak tomu nerozumím. Ani prdlajs. Vidíš... To je pravda, že ta skladba, že? Taky tam něco takového... Něco o tom mluvili. Počkej... Ne, já nechci nic konzultovat, jo. Ne, prest taky ne. Mně napadlo v té skladbě se... Když ten motýl embrace ten klíč... Že by... Ne, to jsem zkusil tak jako spíš zoufale. Tady ten tu taj... Screen. Jo, chci. Tam něco v tom prostě bude. Nějaká taková pitomost. Já si myslím, že ten klíč se tam jakoby přiloží, nebo něco takového, ale co přesně mám kam předložit? Takhle. Je dobrý, jak střídá polohy, že? Tohle jsem předložil. Taky ne. Tak ten klíč? What the fuck? No tak moment, pane Ungalagalamblembedine. Vy jste právě nazval ten váš klíč Mitamachký, ne? Ale když jste přece na začátku říkal, že se to jmenuje Magatamachký, jo takhle. Praskla ti struna, vole. Mitamachký, no a co to je? Já nevím, vaše blahorodí. Ale zdá se,
že je to docela kritická věc. Moje hlasivky už jsou taky v krizi. Co? A co jako o to? No tak jsem se spletl, no a co? Prostě jenom jsem se přeřekl. A za snahu, pane Rajte, nebo respektive jednička za snahu, pane Rajte, pokud se nechodili na vejšku nikdy, ale vaše jakoby, jako už prostě, jako vaříte z vody, zkrátka. Obávám se, že malý přeřek v podstatě vůbec nic nemění na vašem argumentu, nebo nepřidává. Co na to řeknete, obhajobo, je to důležité? No podle Andistandinovy reakce bych řekl, že to je všechno, co potřebuju. Ano, vaše blahorodí, je to velice důležité. Tenhle klíč zdá se není Magatama klí, ale spíš Mitamachký klíč. A věřím, že tato nesrovnalost má pro obhajobu velkou důležitost. No, kámo, ne, je to jenom obyčejná chyba, bezvýznamná. Řídíš se tím vlakem šílenství nikam, obháječku. Vaše blahorodí, prosím vás, nedávejte, ne, jako nedávejte, jako vůbec nevěnujte obhajobě pozornost, je to všechno nesmysl. Abych řekl pravdu, úplně sám netuším, kam tím obhajoba míří. Nicméně, rád to zjistím. Co? Obhajobo, vy to vysvětlíte, vzhledem k tomu, že na tom závisí váš... Jo, jako kdyby na tom závisel váš život, protože on závisí. Nuže tedy. Je důležité jméno toho klíče? Ano, je to absolutně nejdůležitější, myslím. Protože Mitamachký je spojený s tím orbem zakladatelů. Jo, aha, nuže dobrá, v tom případě ukažte soudu podklad, na kterém to zakládáte. Základ vaše blahorodí? Samozřejmě můžete něco takové ukázat, ne, obhajobo? Samozřejmě, co jiného bych měl říct? Musí mě něco napadnout, cokoliv, i kdyby jenom bluff. Mitamachký, Mitamach. Teď bude ta skladba. Musím přece někde něco mít, co spojuje s Mitamach s tím orbem dohromady. Tak mě nenechávejte čekat, obhajobo. Jaký důkaz dokazuje spojitost mezi tím klíčem a orbem? Ta skladba. A co to je? To je ta naše Song of Ceremony? Celou tu dobu odpověď ležela přímo přede mnou. Přímo v té skladbě, kterou předvádí během Dancing Devotion. Vaše blahorodí, ta skladba říká, že ten pok... že to je poklad zakladatele kuranismu, ale skrytý mezi textem, nebo ve slovech, je tajemství toho, jak se skutečně ta krabice otevírá. Truhla. Ho, svatá matko. Já myslím, že už ho usvědčíš, Phoenixy. Jak to může být, obhajobo? No, ta Song of Ceremony obsahuje následující sklad slova. Když motýl embrace Mitamach, jakože podsta orbu je nejlepší, dejme tomu, je mi to jedno, jdu dál. Věřím, že Mitamach odkazuje na ten klíč. No ano, je to to samé slovo, ale to přece neznamená... Celou tu dobu jsme tomuhle klíči říkali Magatama klíč. A právě proto jsem ten klíč vložil do zámku, kam... jako s tím designem Magatami. Ale to zcela očividně nebyl ten správný způsob, jak jej použít. A hádám, že znáte ten správný. Vím, vaše blahorodí. Aby se ten klíč použili správně, musíte nejprve... Ježišmarja. Vertikálně, horizontálně. Ježišmarja, já mu to včera řeknu špatně, teď jsem úplně nervózní. Protože ať řeknu cokoliv, tak to bude to druhý. Vertikálně? Pokud ten klíč otočíme vzhůru nohama,
tak se stane tím kurejnským symbolem ducha. Tady, ano, jinak řečeno mitamahem. To ani nevím, dobře. No, máte absolutně pravdu. No ale teď co s ním uděláme? Je přece příliš velký, abych ho narval do zámku. Věděl jsem, že jenom blafujete. Blafy a lži jsou to ty jedinými nástroji, které máte. Přece musí být nějaké další místo, kam ten klíč vsadit, ale kam? No, takže... Jaké že jsou slovaté skladby? Když motýl imbrejsne mitamach, tak ten orb je nejlepší, dejme tomu. Jo. Kde by ten klíč měl být použit? Tu. O. Až tak? Mé božínku. Ta truhlice, ona se otevřela. Ne, vole. Co? Ne. A tak, dámy a pánové, byla odhalena skutečná, bylo odhaleno skutečné tajemství Song of Ceremony. Je to ve skutečnosti klíč k otevření té pokladnice. Mimochodem, jak Painovi stojí vlasy. Je konec, pane Paine. Jak to? No, řekněme, že někdo byl ošálen, aby ten zámek rozbil. Bohužel to nešlo, protože ten zámek je nakonec jenom podvrh. Potom to, co říkáte, je, že ani oběť, ani obžalovaný nevěděli, jak tu krabici otevřít. Tím pádem neměli způsob, jak by ten poklad ukradli. Jediný, kdo mohl jej ukrást, je ten, kdo znal tajemství mitamachy, klíče. Tenhle borec. Ale ještě jsem neskončil. Vzpomeňte si na scénu zločinu. Místo zločinu. Na podlaze u těla pana Rolla. In hands. Byla ta sama odemčená a velice otevřená pokladic, truhla. Jenom někdo, kdo mohl vědět, jak tu truhlu otevřít, by ji takto zanechal. A tím pádem může existovat jenom jeden jediný pachatel. Přidejte se, pane Andy Standine. Vy jste ten, kdo zabil pana Rolla. Tak to jsem zvědav. Zatraceně, všechno je to jeho chyba. Proč se musel snažit ten poklad utkrást? To se dozvíme příště.